Kontroly kotlů, sankce, pokuty, postupy, litera zákona. Co nás v Brzku čeká? Jak budou dotčené orgány postupovat? Na co mají právo? Jaké mají pravomoci? Musíte je pustit do svého bydlí? V Polsku se to řeší tak, že na vás sousedé zavolají policii a to pustit musíte. U nás se stále diskutuje o porušení ústavy, o domovním právu. Média straší použitím dronů na vyhledávání kouře nebo odběrem vzorků emisí přímo na vašem komíně. Kontroly a pokuty má udílet ORP, tedy odbor životního prostředí. Tyto však mají obezličku přes zákon číslo 133 z roku 1985 sbírky o požární ochraně. Podle tohoto zákona si ORP, tedy obce s rozšířenou pravomocí, mohou vyžádat revizní zprávu komína, kde má být uveden i zdroj, tedy se dozví, čím možný pachatel, tedy občan, topí. Zatímco média straší udělením pokut 50 000 korun, sdělení ministerstva říká, že nejprve má ORP použít napomenutí, pak teprve pokutu. Není cílem trestat ty, co kontroly mají, třeba i negativní, nevyhovující, ale donutit ostatní ke kontrole a obměně kotlů, tedy ekologizaci vytápění. Systém kontrol kotlů znamená fiasko dle Asociace podniků topenářské techniky, tedy APTT. Nyní je v České republice asi 150 až 250 tisíc starých kotlů, které by již za týden neměly být používány. Používány mohou být klidně i legálně, pokud máte vřízenou dotaci a přiznanou, nebo objednávku na nový kotel. Na kotle se už opět zase čeká, na některé třeba kotle se stáložárem, které mají stáložár 24 hodin, se čeká i 4 měsíce při kombinaci s peletkami. Ale zpět k zákonům. Celkem je v provozu v České republice asi 1,2 milionu kotlů podléhajícím kontrolám. Z toho 644 tisíc kotlů jako hlavní zdroj a 580 tisíc kotlů jako vedlejší zdroj, třeba jako záloha k levnému čínskému tepelnému čerpadlu, u kterého se ví, že v zimě moc topit nebude. Kontrolám kotlů samozřejmě podléhají i teplovní kotle jako vedlejší zdroje. Kotel musí být připojen na komín a otopnou soustavu, aby podléhal kontrole, i kdyby topil jen 20 minut za rok. No, a z toho 1,2 milionu kotlů podléhajícím kontrolám, hádejte, kolik bylo provedeno kontrol? 80 tisíc. Tedy velmi malá, mizivá účinnost, jen asi 4%. Neboli občané, spíše provozatele kotlů, se na kontroly globálně vykašlali, místo aby je kontrolovali pravidelně již od roku 2016. Tedy nyní spadá 6 000 dalších kontrol na každého OZO. Databáze OZO, tedy seznam OZO, to je odborně způsobilých osob, má sloužit hlavně provozovatelům spalovacích stacionárních zdrojů, kteří potřebují vyhledat odborně vyškoleného technika pro kontrolu stavu svého spalovacího zdroje, většinou kotle na pevná paliva. Povinností provozovatele podle zákona o ochraně ovzduší je nechat si nejméně jednou za 3 roky svůj spalovací zdroj zkontrolovat odborně způsobilou osobou výrobce tohoto zdroje. Zda je ve správném technickém stavu a je vhodně provozován. Doklad o provedené kontrole je nutno předložit obecnímu úřadu obce s rozšířenou působností, pokud o ni požádá. Technik OZO je povinen kontrolu nahlásit do databáze ISPOP do 2 měsíců od provedené kontroly. Opět jsou tam citelné pokuty, které však zatím nikdy nebyly použity. ISPOP, integrovaný systém plnění ohlašovacích povinností. Databázi kontroly kotlů nelze z právního hlediska využít k odesílání pokut čadícím kotlům, protože lze předpokládat, že kontrola nevyhovujícího zdroje byla provedena v minulosti a mohlo mezi tím dojít k výměně zdroje. Kontroly a revize komínů. Lidé to berou jako jeden úkon. Jsou však komíníci, kteří píší záznam o kontrole komínu a dávají tam hranaté razítko. A pak jsou revizní komíníci, dělající revize komínů, třeba při uvedení nového zdroje, a tam již dávají kulaté razítko. Tah komínu. Není dnes jednoduchá věc. Pokud máte kotel, kamna bez ventilátoru, obecně potřebujete průměr 180 až 200 mm, potřebujete mít komín. U kotlu s nuceným tahem, tedy ventilátorem, stačí 160 mm. Optimální tah bývá 10 až 15 kPa. Občas se u kotlu dostáváme i ke komínovému tahu 30 kPa a to už je problém. Takový dřevoplynový kotel již nejde zastavit,
Kotel si vypne ventilátor, ale výkon kotle stále stoupá jako Fukushima, až se přehřeje. Tam už by měl být omezovač komínového tahu. Ono měřit tah komína je taky problém. Jiný tah komína bude v srpnu, když kotel montujete a spouštíte, jiný v listopadu, v plné topné sezóně. Dost komíníků ani tah neměří, zkusí rukou a řeknou, je to na hraně a je to dobré a většinou mají pravdu. Na semináři byla spousta zkušeností z praxe. Jeden kontrolor tam například říkal, jak mu odborník na měření emisí zastavil provoz 18 plynových kotlů Fiesmann v jedné vesnici. Nevyšlo měření emisí, kotle vypnul a přepásal červenou páskou. Až později mu kontrol kotlů odborná osoba vysvětlil, že kotle se po spuštění 10 až 20 minut sami seřizují, kalibrují. Pak teprve lze měřit emise, což on ani nevěděl. To máte jako ladění motoru na závodech. Musíte tam nastavit i vlhkost a tlak vzduchu, když pak přijde přeháňka, vše se rozletí a motory nemají výkon. To máte jako když s karburátorem vyjedete do hor na 2000 metrů nadmořské výšky. Taky nebudete mít výkon. Proto dnes v motorech máte váhu vzduchu. To víte, spalování je fyzika a taky chemie. I na školení OZO se právě OZO hádali, zda do dotace lze použít staré akumulační nádoby. Rozhodně tvrdili, že ne. Dokonce se chlubili, že donutili zákazníka do dotace vyhodit a koupit nové. Opak je pravdou, akumulační nádoba nemá SVT kód, nemusí být nová ani do kotlíkových dotací, ani nová zelená úsporám. Tato informace vám může ušetřit klidně 100 000 korun. Jiná věc je povinnost pasportu tlakových nádob a revize tlakových nádob, kterou ale zatím téměř nikdo nevyžaduje. Zatím. Přestavbové sady. Mnoho lidí si myslí, že mít přestavbovou sadu na kotel znamená automaticky ekologizaci kotle, tedy třetí třídu. Není to tak. Přestavbové sady v jadru měly certifikát ze státní zkušebny na kotel. Pokud si někdo koupil přestavbovou sadu z Polska, nemá certifikát na kotel. Zajímavý byl pohled na trojici provozovatel, majitel, nájemník. Kdo je tedy povinen platit prohlídky pokuty za provozování zdroje? Ze strany zákona o ochraně ovzduší je to provozovatel, je provozovatel nájemník. Ovšem pokud nebude objekt vytápěn, nelze ho pronajímat, tak zase chrání nový občanský zákoník občana. Z tohoto pohledu je provozovatel majitel. Pokud ale ve smlouvě o pronájem uvedeno, že provozovatel je nájemník, pak platí, že je provozovatel nájemník. Tak to nás školí na školení. Samotnému se mi to ale nechce věřit. Možná to platí dnes. Otázka je, který soudce to bude soudit. Lze utéct legálně kontrolám OZO, tedy kontrolám kotlů? Ano, lze. Zde je velmi oblíbený pletkový kotel s výkonem 8 kW, který kontrolám OZO nepodléhá, protože má malý výkon. Automat na topení kusovým dřevem. To byl vždy sen mnoha konstruktérů. Kusové dřevo představuje oblíbený dostupný zdroj levné a ekologické energie. Již před 15 lety jsem se setkal s pokusem zkonstruovat automat na topení kusovým dřevem. S větším či menším úspěchem se automat dlouho testoval a ladil. Problém byl zvláště s dřevními briketami a kusovým dřevem. Brikety se rozpadaly již v podavači. I u dřevoplynových kotlů je to problém. Je lépe prokládat jiným materiálem ty brikety, třeba dřevem. Mohou se rozpadat a ucpat trysku. Dřevěné brikety se mnohem lépe spalují na roštu než v dřevoplynu. Automat na topení kusovým dřevem je perfektní doplněk k teplovním krbovým kamnům se stáložárem 12 hodin. Ta jsou vysoce úsporná i bez automatického zásobníku. Dům 220 m čtverečních ve Frištáku s teplovním solárním systémem má spotřebu pouhých 4,5 m krychlového dřeva za rok na topení a teplou vodu. Stáložárna kamna jsou komfortní. Stáložár tam vydrží 12 hodin, což je ideální, déle nikdo nespí. Kamna umí stáložár 12 hodin, nepráší, nepřetápí místnost, 88% tepla dávají do vody. Stáložár je již posun od ručního přikládání k poloautomatu a nyní nastupuje doplnění o automat na topení kusovým dřevem. Je to ideální topení pro Pražáka, který má chatu v Krušných horách. Naplní kamna a zásobník a jede domů. Když chce jet z Prahy na chatu, mobilním telefonem zapálí na roštu dřevo a peletky pro roztopení. Dávkovací automat má zásobu paliva na dalších 8 až 12 hodin plného výkonu. Tedy Pražák přijede do vytopené chaty. Budoucnost tuhých paliv? Jaká nás čeká budoucnost? Budeme mít všichni jen fotovoltaiku a tepelné čerpadlo nebo i tuhá paliva? Tuhá paliva jsou perfektní doplněk k obnovitelným zdrojům, které zpravidla v tuhé zimě mívají problémy. Je to jistota mít plný sklep paliva. Plyn a ropu dovážíme z politicky nestabilních zemí. Němci nám plyn vypínají již v červnu.
Ideální je kombinace třeba tepelné čepelo vzduch-voda plus dřevoplynový kotel. Vzduch-voda jaro, léto, podzim jede vysoce účinně, pokud máte fotovoltaiku, tak vzduch-voda jde zadarmo, levněji než topení dřevem. A v zimě můžete zatopit dřevem. Dotačně je to taky výhodné. Navýšení dotace z kotle na tepelné čerpadlo vám může z 50% pokrýt i investici do tepelného čerpadla. Pro kotel je tato symbióza taky výhodná. Nemusíte ji v létě dusit na nízký výkon a trpět zvýšeným opotřebením kotle. Uhlí. Uhlí má svou nezastupitelnou úlohu v energetickém mixu. Je s ním mnohem méně práce než se dřevem. Zde vidíte kotelnu u Konstantinových lázní, kterou zhotovali pracovníci firmy www.masterenergy.cz. Venku je velké a účinné tepelné čepadlo vzduch-voda. V kotelně je nový kotel na černé uhlí a dřevo, pátá třída, tedy ekologické. Na střeše je velký a účinný teplodní solární systém. Zálohu tvoří záložní troj elektřiny. Rekonstruovaný dům je tak připraven na energetickou krizi i blackouty. Jak vidíte, kdo je připraven, není ohrožen, říká staré baťovské heslo. Můžeme sledovat, že legislativa, ale i konstrukce kotlů a zdrojů tepla se stále vyvíjí. Berte raději dotace než pokuty. Vytápění vašeho domu může být levné, ekologické, bezpečné, energeticky nezávislé a vysoce komfortní, tedy pohodlné.